Tak teďka právě probíhá příprava na premiéru, jak je důležité Míti Filipa. Tady je trošičku sadomaso. Pavel se bude škrtit. Už si připravuje smyčku. Pan režisér přemýšlí, jak by co udělal ještě dál. Já přemýšlím, jak jsem zvládl. Jo. Vidíte tamhle ty... Vidíte tamhle ty... Tamhle ty krásný kytičky natrhal pan režisér a udělal. Natrhal. Jo, nenatrhal. No to nám s Toníčkem na arančko. Toníček si píše taháky. Jsem zvyklý z filmových ateliérů, že mi na zemi leží text. A já jenom prostě klopím zrak a hledám repliky. To bylo minulý díl. Nejvíc mě začnou kolegové, kteří mě stoupnou na vtipnou repliku a já tam pak vypadám jako pozadu, opravdu. Takže ne sebe, ale Klárku chce oběsit. Jako v parlamentu. Trénuju, no. Tak, to vychází i na ty putíky, je to akorát stejně. Doufám, že se vám zdejší pana Trůka, tím znám všech církev mých a předchůdce. Vzhledem k tomu, že jsme se s námi a že jsme se s vámi poprvé potkali a že jste se s vámi poprvé potkali, já potřebuji tam byl zkroužit. Myslím, že od vás velice surové, jestliže mě na půl hodinu opustí. Tak takhle to vypadá v zákulisí. Takhle to vypadá v zákulisí před premiérou. Laskavě si nezaplatil autorský práva. Toníček si nekupoval kozy kvůli tobě. Já myslím, že kvůli mě. Vidíte, jaký má krásný Toníček prsíčka, úplně, že to nejde taky poznat. A to jste ještě ale tu jsem dnes nechal doma. Jo. To jsou hraje až utyče v Krakenu, takže dneska taky se tady nepotřebuje. A kolik... To jsem nechal v práci, je to naše marketingová. A kolik stojí ta slová knížička? No tak UPC stojí těžký práci. Ne, nebudeme pomlouvat čarodějnice, když tady dneska nejde. Byly tady dvě? Jo. Milona a Sendina. Hele, že jsme nazvali Radku Marcochyně, ona dělala akci na Čorodějnici, že jsme jí dali jméno. Ropotka Rajcochyny a vyhrála druhý místo. Jo, ona říkala, že se namazala zeleným a že to nemohla dát dolů potom. No. A že jí z toho vyrostla bradavice. Ona má bradavice mezi nohama, když to znamená. To je klitoris. To je vadí na pektoris. Na ten nejlepší penis. A to znáš od Vaška, to jsou starý. A používat penicilín. Tak co, Honzíku, umíš text? No, obyčejně zdrav. Jo. Znovu učit, ne? Přece se to nebudu učit. To je pravda. Ne, to je krápuče. Tak Michal se tady učí text. Když ho ještě neumí, tak se snaží to ještě dohonit.
umění se nechává prošen panem. A mimochodem lejnek, když mluvíme o umění, dá se připravit okurkové hladíčky pro lejny, tak nebo panu pane. Mimochodem lejnek, viděl jsem vaši díkazej, že v úterý, když to teče se do Čvarme a pan Morfing, zkusilo 8 latý šampaňské. Ano pane, 8 latý a půl. Tohleslovového hranecí domácnosti se pílí také šampaňské. Tam se jenom se poučil. Překládám to lepší jako s tím vína, pane. Domácnosti, že na to pánu bývá šampaňské málo vypěl. Pane, nevím. To je manželství tak nemoralizují. Myslím, že je to velmi příjemný stav, pane. Mám s tím všem velmi málo zkušeností. Užil jsem se jen jednou. Takže po tomu nic nedorozumění, mezi mnou a jistou. Obávám se, že váš rodinný život nevůbec přece. Ano, tak ani nic zajímavého není. Tam na něj nikdy nepisí. Jste doma, pane? A tuším tě na to, majde. Prosím, pane. Cigaretové pouzdro, které pan Borky, ten má zapout. Prosím, pane. Tak
zkoumáš moje cigaretové pouzdro, ty? Proč jsi mi o tom neřekl dřív? Kvůli něco k němu jsem poslal několik zoufalých dopisů na Slovak, jak a málem je vnutil po něm vyhlásit pátrání. Velno, samozřejmě, že je. Viděl jsem mě nejméně stokrát. No, ale povedinování u města není tvoje pouzdro. Tohle cigaretové pouzdro je dárek od nějaké Cecil. A ty jsi říkal, že nikoho, kdo se taky jmenuje, nezná. Tak abys věděl, tak Cecil je moje teta. Ty máš tetu. Nikdy ses mi o ní nezmínil. A nikdy jsi neměl moje cigaretové pouzdro. A proč pak si ta tvá teta říká malá Cecil? Od malé Cecil vznikne lásky. Co je na tom divné? Některé tety jsou vysoké, některé ne. Ale bych se mohl takové tety dovolit, aby si tuhle otázku vyřešila sama, ne? Ale nikdy mi nerozum, proč ti ta tvá malá teta říká drahý styč? Pod malé Cecil, z něžné lásky, radému Čekovi. Prosím, některé ty jsou malé, proč by tomu se nedá nic hrát? A ještě třeba jsem nevysvětlil, proč je tady napsáno, že to je Pročetka. Nikdo, kdo se tak jmenuje, já neznám, takže to není tvoje cigaretové. No dobrá, nejmenuji se Filip, ale že... Ale! A my si vždycky říkáme, že se jmenuješ Filip. Máš to můj tak zastavit. Máš to vy? No, na to se říká. Tyhle Borty, Bondy, a Bony 4. Je úplný nesmysl, říkáš, že jsem Filip, nejmenuji. Bondy mě se jmenuji Filip, ale na venkově se jmenuji. A tohle cigaretové pouzdro jsem dostal na venku. Víš? Jenže ani tak není jasné, proč ti ta tvá malá teta sestra říká drahý slík. No tak, když je to venku. Ale Jiri, ty mluvíš jako zubař. To je u tebe velice surové, když mluvíš jako zubař. A zubařem přitom nejsi. Působíš na mě falešný. Dobrá, že máš vždycky dělat. No tak, už je to venku. Dobrá, napřed mi ale dej moje cigaretové pouzdro. A ty mi vysvětlí, proč si na venkově? Že? A on? Je to úplně jedno. Starý pán Tomáš Kárku, který mě ve své závěti ustanovil poručníkem své vůči. Slečny se Silkárkové. Už to zníme. No a Cecil se teď ke mně chová jako ke svému strýčkovi, protože si mě váží, což ty samozřejmě nedovedeš ocenit. No a žije v mém venkovském sídle pod dozorem znamenité vychovatelky slečny Frismové. Mimochodem, kde žije v tvém venkovském sídlu? O to se nestarí, tebe tam nepoznám. Díky za to. Když se člověk ocne v postavení poručníka, musí si ve všem osvojit vysoce mravní tón. A o vysoce mravním tónu se dá jen stížně říci, že by přispíval ke zdraví nebo ke štěstí. A tak, abych se občas dostal do Londýna, po začátku předstírám, že mám mladšího bratra, Filipa, který každou chvíli něco provede. No, to je celá čistá a jednoduchá. Pravda je málo čistá a jednoduchá. Nejvíc. Poslyš, Filipe, ty jsi bemberista, že dokonce nejpokročilejší bemberista, jaké ho zná. Co ti myslí? Ty jsi vymyslo neocenitelného mladšího bratra jména Filip, aby se kdykoliv se ti zachce dostal Londýna. Já jsem si vymyslel neocenitelného, chronicky chudavého přítele jménem Bembery, aby se, kdykoliv se mi to chce, dostal z Londýna.
Nebýt například páně Bembele o velice chatrného zdraví, nikdy bych nemohl odjet na tvé venkovské sílu. Ale já tě neposlal. Schováváš přede mnou svou schovanku? To už nemáš zapotřebí teď, když jsme oba Bembelista. Já nejsem žádný Bembelista. A jestli někdo jedno lidi tam vyslyší, tak svého vraka zavraždím. Myslím, že ho zavraždím tak jako tak. Se se o něj příliš zajímá. Prostě se Filipa zbaví. A tobě je to, abys udělal to sam. Nic mě nepřinutí rozejít se s Berberem. A jestli se někdy odměníš, což se mi zdá, řekněme, na nejvíc problematické, budeš velice rád, že Berbery to znáš. Můžete jí se ožení a nezná Berbery, ho má velice jako je Brendolina. Nikdy jsem nepotkal žádnou jinou, kterou bych si chtěl vzít. Určitě ne za to můžím znát. Bembery. No tak ho za to můžím znát tvoje žena. Mlí kamaráde, že mě neuvědomuje, že v manželství musí být na závahu tři. Dva, na to nestačí. Jeden z výstřelů francouzské revoluce. Jak řekla tvoje teta Augusta. Ano. A šťastný anglický domov, protože je pravda. A to bude teda Augusta. Je příchodní a věřitel, ať mám to vám na vůzní stran. Nejde Brechnamová a stačí tam ten text. Dobré odpoledne, kde to Augusto? Ano, šiju si slušně. To není tež. Dva jedno, druhý jde do konce. Málo ty dohromady. Gwendolyn, ty jsi dnes tak. Ellen, to jsem vždycky. Jste naprosto dokonalá, slyšel jsem, jak jsou vás. To doufám ne. To by mě dovolovalo další rozvoj a já se hodlám rozvíjet ještě v rozměry. Jestli jsme snad příští trochu pozdě Algernonem, je mi to líto, ale musela jsem se zastavit u Lady Harvey. Nebyla jsem u ní od smrti jejího nebohého manžela. Jak živa jsem neviděla ženu tak změněnou. Vypadá o 20 let mladší. No a teď si dám šálek čaje a jeden ten delikátní okurkový chlebíček. Je to líbe. Nechceš jít se mnou sem, Gwendolyne? Děkuji, mama. Tady se mi sedí docela pohodlně. Dobrte. Jine! Proč nejsou okurkové chlebíčky? Výslovně jsem je objednal. Já se rád nebyl na trhu žádné. Nebyly okurky. Ne, pane. Dokonce mě za to pojďte. Děkuji. Prosím, pane. Dnes ráno nebyly na trhu žádné. Dokonce na nic. Algernone, ještě že jsem snědla pár koláčků u Lady Harperinové. Lady Harperinové? Slyšel jsem, že jí vlastně tím zánětkem úplně zaslám. Rozhodně teď mají jinou barvu. Děkuji ti, Algernone. Dnes večer pro tebe chystám příjemné překvapení. Obávám se, že to Augusto 6. Dnes večer na tebe bohužel nebudu mít čas. To snad ne, Algernone. To by mi plnělo bylo uspořádání tabule. Jistý jsi musel nahoře večeřit sám. Naštěstí je na to. Právě jsem dostal telegram, že můj úbohý přítel Bembery je opět těžce nemocen. Jeho příbuzní se zřejmě myslí, že by chtěl být u něho. Takže mám dojem, že je nejde, aby se pan Bembery rozhodl, zda míní žít, anebo zemřít. Dále rozpůsobnost je nemožná. A v moderní čase rovněž ji teda nezvalují. Pokládám ji za morbidní.
choroba jakéhokoliv druhu, to přece není stav, který se má být podporovat. Základní životní povinností je zdraví. Byla bych velice vděčná, kdyby s mým jménem požádal pana Böhmrymo, aby se alespoň sobotu večer dokázal obejít ten nové recidivy. Protože já se spolehám na to, že ten sobotu večer vypadá v úplnění pořád. To je poslední večírek. A bude nutno přijít nějak lidi k hovoru. Zvláště teď, na konci sezóny. Kdy už řekl každý všechno, co ví. A to je většině případů. Nebylo to. Promluvím s Bemberem, jak si vědomí. Ale s tím hudební pořadem to bude trošku těžší. Ale když se mnou půjdeš vedle do pokoje, ukážu ti, že ty noty a ty věci, co jsem připravil a mohli bychom se domluvit. Jakékoliv zklamání, myslím, že bude docela růst, když vám napřed
víte, co vám chci říct? Vím, ale vy to neříká. Chcete si mě vzít? Počkej, chci ráčku. Mám to ale trvalo. Mám to trvalo zkušenost. Ne. Takže jsem nemiloval žádnou jinou. Jen vás. Samozřejmě. Ale muži často žádný, že neodrukuje na různých stolech. Pane Worthy, okamžitě vstaňte z té pololežaté pozice. Je na nejvýš, nepatřičná. Mama, musím tě požádat, aby jsi se vzdál. Tady nemáš krom toho pan Worthy ještě vše nevypověděl. Co nevypověděl? Smím mi se ptát. Jsem s panem Worthingem zasloupená. Promiň. Ale zaslubena. Nejdřív nikým. Až někým zaslubena. Dozvíš se to ode mě. Ano, od otce. Ale to bylo jeho zdravotní stát. Zaslubení. No a spadnou na mladou. Jako překvapení. Jestli radostné. Nebo neradostné. To záleží na pozorně. Ale ty samé nemají té věci, co rozhodovat. A nyní. Chtěla položit pár otázek vám, pane Worthingu. Zatímco tu ten malý jsme provádět, ty Gwendolino, na mě počkáte. Ale mama, do auta, Gwendolino. Gwendolino, do auta. Ano, mama. Posaďte se, pane Worthingu. Ztratil jsem oba rodiče.
jednoho rodiče, to je považovat za nehodu. Ale ztráta, pane Vlhinku, to už vypadá na nedbalost. To bohužel nevím, milí Printelová. Řekl jsem sice, že jsem svoje rodiče ztratil, ale vystihl bych to přesně, kdybych řekl, že oni ztratili mne. Já jsem totiž... No? No, byl jsem na leze. Na leze? Ano, na leze. Nalezl mě desík ze studií pán Tomáš Krápí. Velmi dobročinný a hodný starý pán. Dal mi jméno Bob, protože ve chvíli měl náhodou v kapse jízdenku první třídy do Voltingu. Ano, Voltink je v Sasnesu. Je to letovisko u moře. A kde vás nalezl ten dobročinný pán, který měl v kapse tu jízdenku první třídy do toho Voltingu? Příruční prašně. Příruční prašně? Ano, dosti velké příruční prašně z černé kůže a z držadly. Krátka v obyčejné příruční prašně. A kde přišel ten pan Tomáš Kerbiu k té obyčejné příruční prašně? Na nádraží Viktoria. Na nádraží Viktoria? Ano, úschovně zavazadel nástupiště číslo 3. Nástupiště. Tady nehraje roli, pane Voltinku. Musím se přiznat, že to, co jste mi pověděl o mě, překvapilo. Narodit se, či být jen vypěstován z příruční prašny. Ať už držadla má nebo nemá. To mi připadá jako ukázané pohrdání zásadami slušného rodinného života. A připomíná ty nejhorší výstřelky francouzské revoluce. Smím tady vědět, co mi radíte podniknout, paní Brintelová? Podniknout tady, pane Brintelová. Opatřete si co nejdříve, nějaké příbuzné. A vy naučte veškeré kusy, abyste se mohli vykázat alespoň jedním rodičem. Kteréhokoliv pohledu. A to dřív, než bude docela se. Ale jak to mám udělat? Mohu se kdykoliv vykázat tomu příručnou prašnou, mám ji doma v přelékárně. To by vám snad mohlo stačit. Ne, mě by to bylo. Mně, pane, to má se mnou společného. Snad si nepředstavujete, že by mě, nebo lorda Bracknella, třeba jen ve snu napadlo, dovolit. Jediné chceš, aby se prodala do šatny a uzavřela sňatek Cezarova s Adlem. Bohem, pane. Bohem, lady. Vůbec neměl něco takového dovolit. A proč se pořád vážíš jako
rozhodně ne podle toho, jak se tváří mama. Málo rodičů dávne si na tom svým příkem jejich dětí. Starosvětská úcta tváří kvapem vývíra. Všechny roky, který jsem na matinku měla, jsem ztratila, když to bylo 3 roky. Ale když budu nucena opravdat se třeba za někoho jiné, a třeba i několikrát, nezmění tomu většinou hodnosti. Kde to líknou? Příběh vašeho romantického důvodu, jak bych mám vyprávěla, rozvíkal to nejlepší. Jak dlouho se držíte to mít? Do pondělka, pak musím odjet zpět na venko. A jak ho to máte, Alkusí? Budu vám denně psát. Budu, tak fakt šíjí. Chci vás poprovodit, kandulíte. Samozřejmě, mamičko. Alži, se smíš otočit. Zítra. Jeden nejzal. Jiné. Prosím, pane. Připravte mi všecko. Velmi oblivo, berberistickou hůbka. Vrátím se. Ano, pane. Zítra berberizoval. Zítra berberizoval. Co tě tak pomáhá? Zítra je berberizoval. Jste si nedáš pozor. Tak s tím svým přítelem budeš mít jednou pořádné starost. Miluji starosti. Starosti jsou to jediné, co nemusíme brát nikdy.
síla. Máte na stole německou hodně, Pohádné národní hospodářství, bohatý zeměpis, pohádná věc.
čem? O vašem vystěhování. Předevčírem, když objel do Londýna, u večeře říkal, že si budete muset vybrat mezi tímto světem, ovním světem a Kamčatkou. Ta zprávy, které mám o Kamčatce a o onom světě, nejsou příliš povzbudivé. Pro mě je dost dobrý tento svět, se řekl se sil. Ale jste teď dost dobrý pro mě. To bohužel asi ne. A proto jsem vás chtěl poprosit, jestli byste mě nenapravil. Kdybyste nebyla tak tomu, mohla byste si to vyknout jako své životní poslání. Obávám se, že na vás bohužel nebudu mít čas. Dnes odpoledne. A nevadilo by vám, kdyby se tedy dnes odpoledne napravoval sám? Pokusit byste se o to rozhodně měl. Pokusím se. A už teď si připadám lepší. To bude asi proto, že mám to. Jsem já to ale bezohledná. Mohlo mě přece napadnout, že když někdo v pátek odpoledne ho má začít nový život, potřebuje především pravidelnou a vydatnou stranu. Pojďte. Cecilio. Vy jste ta nejhlavnější dívka, jako jsem jediný. Každá hezká tvářička je vás. A do které se každý rozumný muž nás radostí vidět. Ale já bych tě ráda chtěla rozumného muže. Nevěděla bych, o čem si s ním povídat. Vůbec se na to nepamatuji.
Tak, kolik hodin byste si ten úřad přál? 5. V tu dobu mě čítají totiž dva takové obřady. Jedná se o půlčata, která se nedávno narodila popozníkovi. Tady se plný člověk. Mě neláká. Poctě cílými bakalaty. Ještě by to bylo účastné. Samozřejmě. A nyní vás, pane Motýku, již přestanu vele otěžovat. Jen bych vás chtěl poprosit, abyste se příliš nepoddával žalu. To, co vypadá jako trpké protivenství, bývá často zapuklené požehnání. To připadá jako požehnání, naprosto zjevné. Píčku, čeku. Tahle Bemberiáda se ti opravdu nepovedla.
Já si naopak myslím, že se mi povedla. Zamiloval jsem se.